Až jsem to neočekával, tak osobně tato hra na mém kanále byla přijata s celkem zajímavou podporou. Takže jsem rád, že se vám tato hra líbí. Předpokládal jsem, že to bude jenom takové krátké zhodnocení té hry a že to trošku opadne, takže uvidíme, jak to bude u druhého dílu, u kterého vás teď mimo samozřejmě vítám. Pro ty, kteří jste zavítali na můj kanál teprve teď, tak mé jméno je Lordy a zabývám se občasným natáčením let's play videí z několika her. Takže, momentálně hrajeme tedy hru Kane. A máme tady, v minulém díle jsme tedy prošli ty první dvě, respektive tři obrazovky. Momentálně tedy tady máme ten Pseudo Blade a můžeme ho konečně použít na to, abychom se prořízli sem dolů. Tak copyright tam žádný zatím nebyl, tak doufám, že snad s tím nebude problém. To musí být teda kvalitně zrezlý, že to takovýmhle nožem nebo čím si co. No a tam nám dole někdo řve. Tam rodí nebo. Co se tam děje? No, je každopádně jedno. No, jasně. První, co uslyšíme, je řev. Velmi chytré. Je někdo tady? K čertu, řekl jsem, je tady někdo. Ne, vůbec nic nevidím přes ten skurvený plazmašír. Ahoj? Co to k čertu? Jsou tady, ty jsi tady? Přišel jsem ze servisní šachty. Ty jsi přišel jako ze zasrané šachty servisní? Myslíš, že jsem idiot? Děláš si ze mě prdel? Jsi špion nebo něco? Cože? Samozřejmě ne. Je nemožný, aby někdo přišel ze servisního. Já vím, co to servisní potrubí je. Prostě nejde. To vypadá, ale... To je on tady přišel o nožičky. Očividně je i docela popálený kvalitně. A jinak, já se to snažím už překládat přímo během toho, co se tady ukazuje, protože pak to zpětné zhrnutí, já dost často na to třeba zapomenu a někteří mě k tomu jste i psali, že byste rádi a věděli, o co se tam přesně jedná, prakticky víceméně nám nevěřil. A urvané nohy, no, no, to je logické. Nemusíme být Kluzo nebo... Sherlock, abychom na to přišli. Našel jsem tvoje nohy. Nesaj na ně! Nech je bejt! Budu je potřebovat! Sladký síl a krekry, OK, to vyser se na joky, to nebylo vtipné, Hadley. No, to je sice pravda. Nicméně, já už jsem tady v této místnosti teda nebyl, takže... Dodávají energii, kontrolní terminál. Ejecting power reticulation core. Dobře. Jsme otevřeli, a co tady ještě je? Power output. To bychom teoreticky ale mohli přetížit. Nemohli. Aha. Aha. Takže tady je nějaká samozřejmě, no. Logicky, vzhledem k tomu, jakou to asi dává energii, tak tady musíme mít nějakou bezpečnostní proceduru, která zabrání snadnému přetížení. Takže co s tímhle? Pro zasranej... Sraný hovno. Moment, ale tady na to lze použít... Moment!
Nemáme mi tu přístupovou kartu teďka? Jasně, to bychom mohli zkusit. Nepůjde. Ta přístupová karta by nám mohla otevřít, jak jsme v minulém díle. Jak jsme v minulém díle poršli tady tím svěračem. A to by nám teoreticky mohla ta karta otevřít tu skříňku. Ty drž hubu, neřvi tam, já chápu, že bez noh bejt je blbý, ale nemusíš řvat jak tur. Ta by nám mohla otevřít tady ten box s nástroji. Já nevím, jak se tomu přesně říká. Jo, výborně. 10 z 10. Omnitu, nějaký prostě nářadí. Jo. Tohle to nám ještě zůstává, nevím, jestli nám to jenom zastírá inventář, nebo jestli nám to ještě k něčemu bude. Uvidíme, tady už každopádně. Později pak samozřejmě v té hře, jak už začíná být složitější, tak tam už se pak dostáváte do situací, kdy už zkoušíte všechno na všechno. Že nevíte přesně, co s čím může fungovat, co s čím nějakým způsobem může vytvořit nějakou interakci. So she wants me to tell her how to turn it off. Why? This bird wants some of old darn, eh? Her and her ankle by, huh? Probably here to turn off his stasis pod. I can get help! The Mingo wants to help now. Probably caused the explosion that activated the blast shield. What the hell is wrong with you? I'm literally the only person who can help you right now. No! You can sit right there! Listen to me die. Maybe we'll die together when security gets here. Shut up, shut up, shut up! I'll help you, but I gotta get out of here, and the only way is through that door. Blast shield's up, honey. Power's running, yeah? Ain't no way it's coming down while we still got juice. Face it, lass. Security's gonna fry your little ass. Dobrý, takže teď jsem to trošku moc nepochytil, teď to osobní překlad, budete si muset udělat sami, nicméně tady za Hedley, za kterou hrajeme, jsme mu nabídli pomoc, načež on nás prakticky víceméně čistě a jednoduše nás vyfakoval a že prej máme jenom poslouchat a udělat si radost s tím, jak umírá, no, tak si nased, když nechceš pomoct, tak se tady s tím ser sám. Yep. It worked. I take it back, sweetheart. Sorry then, love. Nah, I won't hurt you. Don't mess with the big boy toys. Nah. Dobré. Tady máme ještě namalovaný, že při kombinaci baterie a blesku warning. A při kombinaci baterie a krve taky warning. To znamená... Tohle hodíme nahoru. Tohle bychom měli dát dolů. Tak. Tak, výborně. Výborně, takže tímhle tím jsme obešli tu bezpečnostní proceduru, vidíte, že už se nám tady dělá nějaký další přemostění a teď bychom teda, jestli se nepletu, měli být schopni to přetížit a odpojit tím pádem. Tak. Přetížení zahájeno. Dobré. Tak to jsme se asi zbavili tady té jedné blbosti. Devil,
You stupid cocksucker! K nám tady plas, náš plazík bez noh nám tady nadává, že tady skřičí několik hodin a pak my přijdeme a odpálíme celý tady tohle. A že jsme kreténi a takový další věci. My nemůžeme zatím hrát, takže musíme počkat asi, než se tady ten náš beznožka k nám doplazí. Hadley, what's happening? I blacked out. Hadley, co se stalo? Nic nevidím. Managed to turn off the power. It's screaming. Slyšel jsem řev. I've been trying to move. They had me strapped down while they tried to kill me. Who is they? Hey, them. Whoever took me. Whoever took you. No, já si osobně myslím, že tady opravdu tyhle ty rozhovory, jsem to říkal v předchozím díle, ale že tyhle ty rozhovory nebudou nic jiného než to dítě, který má v sobě. Nějakým záhadným způsobem, jestli vůbec má v sobě dítě, jestli v sobě nemá nějaký zgar. Tak, tady máme... No, to byl asi on. No. Nemůžu říct, že by to byl sympatický chlápek. Touch, just having a look, bla bla bla. Jak jsem říkal, tohle to nebudu celé překládat. Ne překládat, ale překládat, kurva drát. Tak. Si to vždycky pauzněte, jak potřebujete. Přečtěte. On to asi dotváří, asi pak si jim taky budu muset dát práci, abych si doplnil celý ten příběh pořadí. Tak, what I love, bla bla bla. A ještě June 04. Jo. Nic extra. Dobré. Tak, tu bychom měli další PDAčko. A... Power breaker switch. This thing sliced that charming gentleman in half. Oh, it's not important. Not right now. Jo, že tohle to vypadá... Že přeřízlo toho na půlku, no na půlku, Hadley, zrovna na půlku ne, jenom mu to urvalo nohy. Nic jiného mu to neudělalo, urvalo mu to trošku nohy. No, každopádně, můžeme tady s tímhle tím něco udělat? No. Ne? Co tohle? Hadley, what would your mother say? Co říkala tvoje matka, bla bla bla. Ne. A to jenom tak zkouším. Dobré. Tak tady asi nevypadá, že by damage terminál, zničený terminál. Jo. To nám tady ukáže akorát. Jo, takže to je Kaintech přímo. Aha, dobře, proč ne, pánové? A tady s tímhle tím asi už nic moc neuděláme, předpokládám, protože s tím už jsme udělali víc než dost, udělali jsme z toho kus nepotřebného šrotu. A uvidíme, kam teď, jestli zpátky nahoru, nebo sem. Tak mě jenom štvou, že některé té animace musí doběhnout, než nás to vůbec pustí. Tohle to vypadá, že je všechno zavřený. Nepřístupné, zavřené, nelze otevřít, jo, takže tady asi neuděláme vůbec nic. Zpám ještě do té horní. Tady ještě zhruba nějak vím, jak a co udělat. Vidíme, co pak dál.
Že já vás zase nechci nudit tím, když tady někde u některého z těch míst zamrznu. Of Light. Kontrolní terminál. PDAčko. Hm? To je jenom ten kontrolní terminál. Ne. Tady se nikde nedá projít. Ne. Ne, ne, se můžu podívat, podívat, nezajímá, nezajímá. Tak jsem šel špatně? No, co jsem slyšel, tak bychom se nějak extra neměli vracet do starých lokací. Pokud vyloženě si tam nejde jenom něco vyzvednout. Ale postup by měl být jinudy. Aha, jo, dobrý. Něco jsem tady zapomněl vypnout, no. Tak, co už? Nahrávat to kvůli tomu nebudu. A, já jsem debil. Boha jeho, já jsem debil, i tady mám otevřený dveře. Můj ty smutku. No, každopádně a vydržte. Tak OK, vyřešeno. Tady vypadá, že tohle to všechno je jenom k prozkoumání. Tady asi nic k sebrání není, ale... Preventivně jo, jediná interakce je tady tudy. Vypadá to, že už bychom se mohli nějakým způsobem dostávat k evakuačním místům. Kolik máme ještě času? Ještě chvilku máme. Hleme se, strom. Silový štít. Tady je kurva všechno zablokovaný. A, tady. Security access. To asi by mělo být jenom... Něco, jo. Dobrý, může být. To je magnetická energie. No abych to viděl asi, že tady k tomu bezpečnostnímu terminálu budeme muset přiložit tu, zase tu ID kartu. Co je to za místo? No, já bych Hedley řekl, že to je nějaká gigantická podzemní, ne-li i přímo mimozemská základna, nebo spíš ani ne tak základna jako gigantická laboratoř, kde s tebou prováděli nějaké pokusy. Protože přece jen, když někdo nemá žádnou rodinu, žádné příbuzné a nikoho, kdo by ho postrádal, tak je docela snadný cíl na toto. Kdyby cutscéna? Jo. Takže postupujeme správně. Perimeter. I think that startled it. That's good. Not good. The elevator's on the other side of that same fence. Oh, that's bad. Hopefully if I get to the elevator, it, whatever it is, won't be there. I'm going with a glass half full approach. You need to protect yourself. Find a weapon. I can't go one-on-one with that thing. Like, especially in this state. I feel so slow. It's huge. It's covered in blood. You think it killed everyone? Killed eight? I don't know. But this place is deserted. Maybe when the power went off, I let that thing out. Well, they got what they deserved. Oh, God. Did I? I killed them all. They deserved it. They blinded me. Tried to kill you and your child. They deserved it. Yes. Yeah, I guess. Survival of the fittest. Man to man. Woman. Man to woman. Just keep moving, Bradley. I'm counting on you.
Your baby is counting on you. Because of this baby that I'm in this damn mess. Dobré, prakticky ptal se nás, co se stalo, že tam byla nějaká příšera, kterou jsme mohli vidět, takovej nějaký podivnej alieník. A že ji jenom vyděsil, že se jí nic nestalo, že je za elektrickým plotem. Reakce, to je v pohodě. Ne tak moc, výtah odtud je na druhé straně toho plotu. A, to není dobré. Jenom takové strohé konzultace. No a pak takový samozřejmě rady, najděte to, najdi si zbraň, aby se mohla bránit, no, že to není tak jednoduchý, že tady nikde že o žádné zbraní neví a že prostě nějakým způsobem oni nás zatratili, oni způsobili, že má svoje dítě a že potřebuje přežít a že má je všechny zabít, pokud jí budou v tom bránit, v tom odchodu a tedy, zhruba tak. Já totiž přesně nevím, jestli to desert znamená zatratit nebo co to je, teď to každopádně zjišťovat nebudu. Protože čistě a jednoduše nám vypršel čas pro tuto epizodu. Já se hned pustím do další, vzhledem k tomu, že jsem rád a vidím, že se vám tato minisérie líbí. Tak v ní samozřejmě budeme pokračovat, určitě ji dotočíme až do konce. I mě to celkem chytlo, mě to celkem zajímá, vtáhla mě ta hra a na to, že je to opravdu hra zadarmo, free to play, ke které můžete koupit teda nějaký ten vylepšený pack a další, tak podpořit vývojáře. Tak si rozhodně myslím, že rozhodně je to taková růže mezi trním toho, co můžete na streamu ve free to play sekci najít. Takže jo, já bych vám každopádně chtěl poděkovat za veškerou podporu, kterou věnujete mému kanálu. Jak jste si mohli všimnout, už máme trošku jinačí způsob závěrečných obrazovek. Už jsem to integroval také, takže poznámky už vás neotravují, takže vždycky ke konci toho každého videa už tam vidíte jednoznačně závěrečné obrazovky, které vás přímo odkážou na seznam z tohoto videí a nějaké náhodné další video, stejně tak pokud jste zavítali na můj kanál poprvé nebo ještě nemáte odběr, tak i tlačítko pro odběr, abyste vám neunikly žádné z mých nově vydaných videí. V popisu videa máte uvedenou facebookovou stránku, tam určitě hoďte like a na této stránce pak se mnou můžete komunikovat, budete dostávat i různé informace o dění na mém kanále, nejen samozřejmě nová zveřejněná videa. Takže jo, to si myslím, že je pro tuto chvíli vše. Ještě jsem zapomněl zmínit můj Twitch kanál, kam samozřejmě budu taky rád za follow, teďka jsme dlouho nestreamovali. Možná o víkendu si najdu čas a pokud vás bude více a seženu nějaké parťáky, bychom mohli zahrát nějakou multiplayerovou hru, například Don't Starve Together nebo něco takového. Takže na to bychom se určitě mohli podívat. A v brzké době také můžete se těšit i na jeden projekt, který teďka má momentálně v rozmluvě, tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Pokud všechno dopadne dobře, tak si myslím, že by to mohlo být i pro vás zajímavé. Takže jo, já už se tady nebudu dál vykecávat a u dalšího dílu z této nebo jiné série se s vámi na shledání těší Lordi. Hard Rock. Aleluja.